Máme prodaných více než 150 triček, ale čas se nám krátí. Zbývají poslední 3 dny, dámy a pánové. Potom už tenhle merch prostě nikdy nebude k dostání. Vítám vás u dalšího videa dneska, tady máme další video z Brawl Stars a dneska jsem si pro vás připravil nějaký video o nový brawlerce Jessie. O nejnovější brawlerce Jessie. Jackie mám momentálně na poweru 1, ale jelikož mám max účet, tak není absolutně žádný problém sehnat nějakých pár set powerpointů, abych Jackie v tomhle tom videu dostal okamžitě na maximální power. A to taky v dnešním videu uděláme. Hodíme ji na maximální level a potom si s ní zkusíme zahrát v showdownu a uvidíme, jak bude silná na 0 pohárcích. Myslím si, že bude hodně silná. Ještě předtím se ale koukneme, co tu máme v shopu, jelikož mám po všech těch openinzích, nepovedených openinzích, pokud jste neviděli minulý video, tak pokud vás vlastně zajímá, jak jsem k Jackie přišel, tak jste nejspíš poslední video neviděli až do poslední sekundy. Což jste udělali velikou chybu. Ale že jste to vy, já vám tu poslední vteřinu pustím. No a kvůli všem těm openingům se na mým účtu nashromáždilo více jak 13 000 coinů a ty coiny já potřebuju vypotřebovat. No a dnešní shop naštěstí nabízí spoustu možností, jak můžu ty coiny utratit. Takže jdeme na to. Prvně tady sebereme 70 free token doubleu, to je jasněčka. Potom bych tady mohl koupit 26x Jackie přes shop, normálně přes coiny, za 52 coinů, to je pohodička. Potom tady v shopu máme možnost koupit si tady gadget za 1000 coinů. Tenhle ten je hodně hustý, protože v moment, kdy já použiju starou tenhle ten gadget, tak já i moji spojenci, když budu hrát třeba s více hráčema, uvidíme všechny hráče po celý mapě v křoví na 5 vteřin. Takže vlastně Tara použije to svý oko, který tady má, který vlastně doteďka nikdo nevěděl, k čemu by mohla použít, a uvidí všechny svoje enemáky. Gadget jsem teda skoupil. Potom je tady Star Powerka Insta Bílou, což je Star Powerka nabí. Tenhle Star Powerka ji instantně dobije ten její nabitej shot, pokud se netrefí. Tak to rovnou koupíme taky, že jo, i když by tolik nehraju, ale prostě fakt se potřebuju nutně zbavit těch coinů. Potom je tady special offerka za 39 gemů na 210 powerpointů. Já si už úplně nejsem jistý, kolik powerpointů je potřeba, abych brawlera hodil z jedničky na úplně maximální power. Každopádně mám tady ještě za pohárky 200 powerpointů za 13,5 000 pohárků. Takže já prvně seberu tyhle ty powerpointy zdarma. Rovnou je všechny hodím Jackie. Uvidíme, jestli se přečtou všechny. Přečetli se všechny. Já ještě pořád si myslím, že je možnost tam nahodit něco dalšího. Takže já přece jenom půjdu do toho shopu a z těch 39 gemů koupím těch 210 powerpointů. Opět se najdu Jackie. Ta je tady. Hodíme to na ní. A pokud ani to nebude stačit, což si myslím, že by mělo. OK, pořád se to přičítá. Při nejhorším tady samozřejmě máme ještě 32 čestek. Ve všech českách se určitě Jackie bude nacházet a nebude problém maxnout. Takže jdeme upgradeovat. Máme tady teda Jackie na prvním poweru, druhým, třetím, čtvrtým, pátým, šestým, sedmým, osmým. A chybí nám 25 powerpointů, což už není absolutně žádný problém sehnat, takže otevřeme tady těch pár čestek. Uvidíme, jak těžký to bude. Tady jich máme 6. Tady to bude padat fakt jako v každý česce, si myslím. Dobrý, dobrý. A poslední čestka? Ne, tak tadyhle z poslední čestka. Ne, OK. Nebo už máme max? OK, my už máme asi max, dokonce mi ještě padla Star Powerka na Mr. P. Podle mě je to dost silná Star Powerka, ale nezní tak hrozně moc zajímavě, protože tý turetě, kterou Mr. P má, to přidá 3000 HPček a to je vlastně všechno. Prostě ta tureta bude jenom trošku silnější, víc vydrží. Teďka bych teda měl mít možnost tý upgradenout, skutečně mám. Takže tady máme Jackie, která v jednom videu šla z prvního poweru na Power 9 právě teď za 1250 coinů. Jackie je teda na maxu. Od teď mi teda na ní můžou padat Star Powerky. Od teď mi na ní můžou padat gadgety. A já si selectnu. Vlastně už jsem jí měl asi selectnout, co? A mám tady ještě 26. Já si je pokusím otevřít a je tady malá, sice hodně malá šance, ale stejně tady pořád je, že mi na ní něco padne. A pokud mi nepadne něco na ní, tak je tady ještě pořád nějaká malá šance, že mi padne něco na nějakého dalšího brawlera. Nějaká Star Powerka, nějaká gadgeta. Ať už je to, co chce, já budu velmi spokojený. Takže 26, já to nějakým způsobem rychle proklikám. Posledních 10 čestek a zatím vůbec nic, dámy a pánové. Vůbec nic? OK, to se taky stát může. Já jsem rád, že mi padla ta Star Powerka na Mr. P. To mi bohatě stačí. Zároveň jsem skoupil Star Powerku ze shopu, skoupil jsem i gadget ze shopu, takže jsem do své sbírky přece jenom dneska něco přidal. Máme tady teda Jackie, máme tady nastavený solo showdown a jdeme si s ní dát pár her. Uvidíme, jak mi to s ní půjde, uvidíme, jak bude silná. Zkoušel jsem si ji pouze v training cave a to jenom jednou. Koukám, že má 7700 HP, což mi přijde jako hrozně moc. Čestku sundá na 4 hity, což je takovej horší průměr, řekl bych. Ideálka je prostě, když je brolika schopná sundat bez powercubu 6 na 3 hity. Jackie na to ty hity potřebovala 4, ale v moment, kdy jsem sebral první power cube, už ty hity stačily 3, takže to bylo v pohodě. Ona má hroznou výhodu, že může hitovat i takhle přes zeď, což je prostě fakt jako extrémně hustá věc. Jak můžete vidět, tak tahle ta Rosa už si se mnou ani jako vlastně nevěděla rady, ona prostě nechala zabít. Ale musíme brát v potaz to, že tady teďka budou fakt jako asi začátečníci, protože prostě mám 0 pohárků. Takže jako jestli v téhle hře skončím na jiném než na prvním místě, tak to bude asi jako důvod, proč se stydět. OK, ta Penny mi tady zničila čestku, pomohla mi s tím, já tím moc krát děkuju. Už mám teda 8 power cube a 11 000 HPček. Ona je fakt jako docela tanková, ten...
Jako, já fakt chci nějakou výzvu, prosím. Ty lidi se prostě nechávají zabíjet, protože ty brawlery ani neznají. Spousta těch hráčů tady podle mě ani jako neví, že Jackie existuje a co umí. Což je prostě hrozný, proto se ta Ruza nechala zabít přes stěnu. Její normální útok má teda takovýhle range, což si myslím, že je docela hustý. Tady jde hlavně o to, že ona může fakt ty enemáky hitovat přes zeď, což je prostě neskutečná výhoda. Jako kolik brawlerů tohle to může dělat. Máme tady samozřejmě ty brawlery, co hází, máme tady Barleyho, máme tady Dynamika, Tika, jo, ale prostě tohle je úplně jiný způsob útočení, je to hrozně hustý. Tady máme. S tím, že její superabilitka je samozřejmě mnohem silnější. Tahle ta superabilitka má teda větší range, jsem chtěl říct. A tahle ta superabilitka přitáhne vaše enemáky, zároveň na Jackie nahodí štít, který ji trošku chrání a jo, potom už není absolutně žádný problém prostě někoho zabít. Takže Jackie zatím to vypadá ultra silně, zatím to vypadá ultra dobře. Já uvidím, jak se mi s ní bude dařit, jak se mi to s ní bude líbit v budoucích hrách. A je mi naprosto jasné, že teďka ty začátky jsou nejvíc trafný. Já prostě do příštího videa nebo do příštích videí se pokusím jí hodit na aspoň 15. Kdyby se fakt hodně podařilo, tak 20. rank, aby jsme mohli jako posoudit. Jaká jako skutečně v těch vyšších rencích, i když samozřejmě chápu, že teďka budete psát komenty, že oh, rank 15, rank 20, to je úplně nic, vem jí do ranku prostě tamhle, já nevím, 30 a pak si povíme. Já to chápu, ok? Ale můj nejvyšší brawler je momentálně na ranku asi 1.20, 2.20 a já to mám teďka takový, že se všechny brawlery snažím dostat na ten 20, 21 rank a až pak bych chtěl zkusit jít po té 25. Jak můžete vidět, někoho zabít mi nedělá absolutně problém. V moment, kdy je tady prostě víc šestek u sebe, to je neskutečná paráda s ní. Fakt jako představte si teďka ty mapy, kde je střed, tam třeba fakt 5-6 čestek u sebe a že takový mapy jsou taky. A já prostě jenom naběhnu a udělám tohle. Musíme si přitáhnout toho Prima, i když ten tady teda jako teďka ode mě utíká, možná tuší, ale skočil po mně. Já jsem si spletl ty brawlery, já jsem myslel, že jsem Primo chvilku. Ale za více rozhodně nenechám. Prima se teda postarám. Pořád mám 8,5 tisíce HP. Teďka jsem se dohýloval zpátky na 12 tisíc HP. Přede mnou tady utíká Nita, která jako si uvědomuje, že jsem silný brawler a instinktivně utíká, což je jako lepší věc, než co dělají tady všichni ostatní. Je to lepší, než prostě se nechat zabít, což právě teďka udělala, takže ty hry jsou fakt mega trapný, lidi, prostě snažte se do hajzlu. Bojujte, nevzdávejte se. Mně se strašně líbí ty animace, když prostě šlehne do té země. Jak se ta zem rozpraská, zmodrá na chvilku a pak se zase opraví, to je úplně skvělý. A náš poslední smutný brawler je Tik, dámy a pánové, který vás si přitáhnu a totálně zničím. Přes stěnu to teda nejde, to jsem si chtěl zkusit, ale chviličku jsem aspoň dostal štít. No a teďka nevím, proč ten Tik stál na místě, jako reálně to do mě mohl bombit na dálku a možná by měl i šanci mi něco udělat nebo mě dokonce zabít. Chápu to, lidičky, jste začátečníci, je to v pohodě, každý jsme nějak začínali, já se vám smát nechci. Ale je to fakt tragédie. Tohle je poslední hra s Jackie, já si pak chci vzít nějakýho těžšího brawlera a chci jít fakt jako potom ještě do skutečného showdownu a chci prostě si ještě zabojovat dnešní video, chci někoho hrozně zničit na nějakém vyšším ranku. Docela pomalu se jí nabíjí útoky, ale ty její útoky jsou fakt silný, takže jako dává to smysl. Takhle na dálku. Ona prostě vůbec nevěděla. Já tady random běhám po mapě, už mám zase 5 power cubů. Při 7 power cubů už jste schopný sundevat čestky na 2 hity, což je fakt jako brutální. No a teďka si tady prostě poradím se všema. Je showdown a někdo bude rozhodně tady. V jednom z těchto dvou křoví. Buď bude to, no, tak. Ne, já jsem někoho zahlídl, ne? Já jsem někoho. A je to Primo. Primo, který má 9600 HPček a bohužel jenom 3 power cuby, takže to vůbec nebude vyrovnaný fight. Já si teda takhle přitáhnu, pokud se podaří, moc se nepodařilo. No a prostě ti teda nahituju takhle na dálku. Pane, další první místo. Dalších 10 párků do plusu, jdeme si vzít někoho těžšího, ať si v tyhle videu taky trošku zabojuju, ať se trošku zapotím. Ale rovnou jsem dostal nějaký odměny, tak otevřeme pár čestek, třeba něco padne, samozřejmě, že s tím ale nepočítám. Nějaký coiny, pak je tady jeden velký big box a z toho mi skutečně, dámy a pánové, něco spadne. Já jsem si fakt ty big boxy oblíbil po minulém videu, mám tady 1,80 coinů a pak tady bude nějaký gadget nebo nějaká star powerka. Je to gadget a je to gadget na Ems, což je jedna z mých velmi oblíbených brawlerek, ne-li úplně nejoblíbenějších, takže z toho mám velkou radost. Tenhle gadget je hodně dobrý, protože jak víte, tak Ems je nejsilnější a nejefektivnější na velkou vzdálenost, takže v moment, kdy se k Ems někdo přiblíží, vy použijete tenhle gadget, odstřelíte ty enemáky úplně někam daleko a ještě jim uberete 500 životů, což si myslím, že je velká paráda. Rovnou se tady štráduju ke středu, protože si myslím, že bych tam mohl najít nějaký čestky, jsou tady jenom dvě. A to ještě nevím, jestli tady na mě někdo nečíhá, ale já se toho nebojím, já to prostě risknu. Takže seberu druhý power cube. Tady vidím rovnou třetí power cube, který si chci sebrat, prosím, prosím, dobře, nestačilo, dobrý. Třetí power cube je můj. Pak tady utíká Daryl, který ale už je o něco chytřejší než hráči z minulých kol, takže ten, když mě viděl, tak začal reálně prchat. Pak je tady Jackie, která se nechala zabít ode mě, což mě velice překvapilo. Mám pocit, že tady nade mnou umřel Poco, co tam byl. A pak je tady
8-bit, který mi dal hodně zabrat. Já teďka se tady trošku uhnu. Dudu háje od tohohle bula, který mě překvapil, že si nevzal tady ty dva power cube, který mohl čapnout kdykoliv jenom chtěl. A nevím teďka momentálně na co čeká, ale to bude asi jeden z hloupějších, protože šel dolů fakt hodně rychle a hodně snadno. Tady umřel někdo další a máme tady, dámy a pánové, finální showdown a je to Ems versus Ems. Já chci vyzkoušet hrozně moc ten gadget, takže bych se chtěl k Ems přiblížit, protože kvůli tomu jsem přece jenom zapínal tuhle studu, takže ji odstřelím, použiju super abilitku, dodělám ji svým klasickým útokem. Musím říct, že ten gadget se mi velmi líbil. Tohle teda byla poslední hra v dnešním videu. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Máme tady další výhru. V dnešním videu se mega dařilo. Já doufám, že vás dnešní video bavilo. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak by byl hrozně moc rád, kdybyste mi tam teďka dolů šli střelit like. Pokud chcete, tak mi přihlašte odběr, pokud ještě nemáte. Bude mě to z dnešního videa všechno. Nezapomeňte se podívat na limitovaný merch, který za chvilinku končí. A já se na vás těším zase v dalšího videa. Mějte se krásně. A čau.